Jiřino, už nejsi školní. Vlastně mi to skončí na hlavě. Tak se ti omlouvám. Nedal jsem nějaké čísla. Ukaž mi, Jiří, počkej, Jiří, počkej. Víš, já jsem ti říkala, to ne, že bych se ti pomstila, ne, jako, to ne, to si ještě promyslím. A neboj se, já tě nebouchnu. Pomsta chud nebyl sami. A komu tě prospěch? Luci, jsi normální. Luci, v pořádku. No pojď, nahoď. Ty jsi tak blbý. A proč jako skrováš prázdnej krámbič? Své k svému. Tak, Luci, už se na to přišla. To chce normálně klid, jako. Úplně v klidu mluvit, plynule. A můžeš to tam uklidit zase do rohu? Co se říká? No ty jsi ji normálně vzala. A co se taky říká? Neptala. Co se říká? No, když si něco půjčuješ, můžu si to půjčit? To je neuvěřitelné. Tohleto. Tak. Jiřino! Balonky byly lepší, co? To je jako strašné to. Chceš jeden? Pojď. Jiřino, přestaň mlátit. Dáno to duní, víc než moje hlava. To u tebe. O, Tebe víc. Jako ty se dovolíš hodně. Už, mě to má. co tě to má? No a rozdal to, no. Ano. Ukaž. No ukaž, no ty to umíš. A co s tím teďka uděláš? Nic. Můžeš si to vzít na záchod. Máš hodně na upření. Tak Lucko, kdy pak se nám budeš dávat? Ještě druhou. No toho máš stejně málo. Ne, už ti to nebudu otvírat. Proč obtěžuješ mě? Co? Protože Drží mnou to. si, chápeš? On už je víc by. Najdeš tu obě. No tebe bych tam teda hledal. Mě bys to nenašel.